To je všechno svah tohle? No, ale na klapkách. Dal jsi si jenom na tom, jo? No. Těch 5 stupňů. Jo. To je dobrý, ne? To je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. No to čumím, hele. A to je opravdu, a to jsem dal od voka, jako jo, vůbec nevím, kolik to má. No, teď letíš na CY1 normálně, to není možný. Teď skoro nefouká. To je ten blaník na přistání, tamhle vzadu. Lítej víc u mě, ať máme pořádný záběry.